Projdeme si dnes Bibli a zamysleme se nad otázkou smrti. Nemám na mysli smrt, po které následuje pohřeb. Kdysi dávno v rajské zahradě Bůh přikázal Adamovi, praotci člověka, aby nejedl ze stromu poznání dobra a zla. Řekl, neboť v den, kdybys z něj jedl, jistě zemřeš. Jistě zemřeš. Adam ovoce snědl, ale nezemřel. Zůstal naživu. Dokonce podstoupil výslech kvůli tomu, že ovoce snědl a následně byl z rajské zahrady vyhnán. Jednoho dne však skutečně zemřel. Poté, co prožil dlouhý život. Bůh však mimo jiné řekl, neboť v den, kdybys z něj jedl, jistě zemřeš. Adam ale zemřel až po dlouhé době. Když Bůh řekl, neboť v den, kdyby se z něj jedl, jistě zemřeš, neřekl to proto, aby předpověděl den, kdy Adamův život skončí, den, kdy jeho duch opustí tělo a jeho tělo se rozpadne. Kdyby tomu tak bylo, Adam by zemřel ještě téhož dne, kdy ovoce snědl. Zemřel však až po dlouhé době. Nezemřel v okamžiku, kdy ovoce jedl. Nezemřel v onen den. Někteří lidé se snaží překroutit slova Bible a odvolávají se na verš, který říká, jednu věc si uvědomte, milování. U Pána je jeden den jako 1000 let a 1000 let jako jeden den. Argumentují tím, že když Adam zemřel během období 1000 let, zemřel v onom daném dni. Tak manipulují se slovy Bible. Bůh však neměl na mysli tento druh smrti, když řekl, neboť v den, kdybys z něj jedl, jistě zemřeš. Především, když Adam ovoce snědl, jeho chování se změnilo. Jakmile jedl ze stromu poznání dobrého a zlého, tak i když mu nikdo nedal žádný pokyn, svázal fíkové listí a udělal si zástěrku. Adam byl prvním módním návrhářem ve světě. Zakryl si zástěrkou spodní část těla a schoval se mezi stromy. Když Bůh Adama zavolal, odpověděl slovy, skryl jsem se, protože jsem nahý. Bůh se ho zeptal, kdo ti řekl, že jsi nahý? Nejedl jsi ze stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst? Toto vyprávění nacházíme ve 3. kapitole knihy Genesis. Satan Evu oklamal, když jí řekl, Bůh ale ví, že jakmile pojíte z toho stromu, otevřou se vám oči a budete jako Bůh. Budete znát dobro i zlo. A ona ve své chamtivosti ovoce snědla. Výsledek by se dal přirovnat k tomu, co se stane, když běžný člověk dostane sklenku silného alkoholu. Oči se mu podlíjí krví a po chvíli mu možná mírně zrůžoví obličej a změní se jeho vnímání. Nevím, jaké to je, když člověk pojí ze stromu poznání. Ale v každém případě se v okamžiku, kdy z něj Adam jedl, i když jeho zástěrka neměla s ovocem nic společného, změnilo jeho chování, stejně jako se změní chování člověka, když se opije alkoholem. Proto se ho Bůh zeptal, kdo ti řekl, že jsi nahý? Nejedl jsi z toho stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst? Adam se hned začal vymlouvat. Žena, kterou jsi mi dal, aby byla se mnou, ta mi dala z toho stromu a tak jsem jedl. Tehdy celé lidstvo zdědilo zvyk vymlouvat se na všechno možné. Adam mohl převzít odpovědnost a přiznat, že se nechal zlákat a ovoce snědl. Místo toho však řekl, žena, kterou jsi mi dal, ta mi dala z toho stromu a tak jsem jedl. Bůh se pak Evy zeptal, proč ovoce jedla. Ale zeptal se, co jsi to udělala? Proč jsi to udělala?
A to proto, že Eva nebyla u toho, když Bůh dával našemu prvnímu předkovi Adamovi své přikázání. Nevím, kde byla, ale toto přikázání od Boha nedostala. Toto přikázání obdržel pouze Adam. Někdo by mohl namítnout, že muž a žena jsou jedno tělo, ale bylo to v době, kdy tato záležitost nebyla vůbec důležitá. Bůh neřekl v množném čísle, neboť v den, kdybyste z něj jedli, jistě zemřete. Mluvil k jedné osobě, když řekl, neboť v den, kdybys z něj jedl, jistě zemřeš. Pokud jde o Bibli, musí být jednotné a množné číslo jasné. A je třeba odlišit jednotlivce od skupiny. Musí zde být jasné rozlišení. V Bibli se píše, věř v Pána Ježíše a budeš spasen, ty i tvůj dům, v jednotném čísle. Také se říká, bylo tu pravé světlo, které osvěcuje každého člověka. To přicházelo do světa. Říká se, že přišlo pravé světlo. Boží světlo zazářilo nad člověkem. Říká se tu, že toto světlo bylo světlem, které svítí na každého člověka. Ne na dva lidi ani na jednu rodinu. Stejně tak Bůh řekl jednomu člověku, Adamovi, neboť v den, kdybys z něj jedl, jistě zemřeš. Když tedy čteme Nový zákon, zjistíme, že se v něm píše, hřích přišel na svět skrze jediného člověka a s hříchem přišla smrt. Smrt se pak rozšířila na všechny lidi, poněvadž všichni zhřešili. To znamená, že všichni lidé se stali hříšníky kvůli jednomu člověku, Adamovi. Když se podíváme na to, co to znamená, Bůh řekl Adamovi, aby ovoce nejedl. Nevíme, zda se Adam o strom poznání zajímal nebo ne. Ale s hadem byl tehdy velmi chytrý a záludný Satan. Had Adama pokoušel. Když si někdo z nás tady představí hada, vybaví se mu jen dlouhé, tenké stvoření. Existuje však mnoho různých druhů hadů. Existují druhy hadů, které si ani neumíme představit, které se vymykají našemu běžnému poznání. Nevím, jaký druh hada to byl, ale byl tu ještě předtím, než byli hadi prokleti. Bůh hada proklel slovy. Polezeš po břiše a žrát budeš prach. Had se změnil ve stvoření, které se plazí po zemi. Tento had tu však byl již před tímto prokletím. Zdá se, že tento had nějakým způsobem dokázal s člověkem komunikovat. Had ženu poučil, že se stane podobnou Bohu, pokud sní ovoce. Bylo jí řečeno, že bude jako Bůh. Satan byl velmi chytrý a zeptal se Evy, opravdu vám Bůh zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Kdyby byla Eva o něco chytřejší, když ji Satan oslovil slovem vám v množném čísle, řekla by, proč říkáš vám? Bůh to nepřikázal nám. Jdi se zeptat přímo mého manžela. Vše by bylo v pořádku, kdyby to udělala, ale místo toho se předvedla a řekla, smíme jíst. Spojila sebe s Adamem a mluvila v množném čísle. Když se Satan zeptal, opravdu vám Bůh zakázal jíst ze všech stromů v zahradě, Eva uslyšela slovo vám, množné číslo vám. A její myšlení se změnilo. A tak odpověděla množným číslem my. Kdybychom nahlas křičeli v budově, která není zvukotěsná, nebo v horách, slyšeli bychom ozvěnu vlastních hlasů. Určitě by to byl zvuk našich hlasů, ale zvuk by byl pozměněný. Když had pokoušel Evu, Eva začala uvažovat v množném čísle my, protože had jí položil svou otázku v množném čísle. Opravdu vám Bůh zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Kdyby se had zeptal, opravdu vám Bůh zakázal jíst? A Eva by odpověděla, že jí Bůh nikdy neoslovil, tím by to skončilo.
Bylo by to v pořádku. Kdyby Eva odpověděla, že Bůh oslovil pouze jejího manžela Adama a jí, že do toho nic není. Ale když jí byla otázka položena slovem vám, odpověděla slovem my a vyslovila domněnku, že Bůh řekl, jinak zemřete, nebo abyste nezemřeli. Jak se píše v některých překladech Bible, Satan jí pak ujistil slovy, určitě nezemřete. A tak žena viděla, že onen strom je dobrý k jídlu a lákavý na pohled. Strom slibující porozumění a ovoce jedla. Možná jí opravdu chutnalo, nebo z toho měla opravdu radost. V každém případě pak dala trochu svému muži. Zajímalo by mě, co bych na místě jejího manžela udělal já, kdyby manžel řekl, proč si jedla to, co bylo zakázáno? Ty si to snědla, já to jíst nebudu. Byla v tom láska? Možná to bylo proto, že ji miloval a záleželo mu na ní a nedokázal překonat svou lásku k ní. Takže si ovoce vzal a snědl ho. Jakmile ovoce snědl, jeho pocity se změnily. Začal se vyhýbat tomu jedinému, kterého měl milovat, tomu, kdo ho stvořil, a začal se ho bát. Jeho strach ho přiměl, aby se schoval, a od té doby se mezi lidmi začal objevovat strach. Protože Adamovi jedinému bylo přikázáno, aby ovoce nejedl, zapletl se do záležitosti, za kterou musel převzít odpovědnost. Když se tedy Bůh Evy zeptal, co jsi to udělala? Co jsi to udělala? Bůh říkal, s příkazem nejíst přece nemáš nic společného, že? Proto Bible neříká, že hřích vznikl skrze Adama a Evu, ale pouze skrze Adama. Eva s tím nemá nic společného. Proto Bůh říká, že potomek ženy bude nepřítelem hada. Když se Bůh Evy zeptal, co jsi to udělala, odpověděla, had mě podvedl a tak jsem jedla. Bůh hadovi řekl, po všechny dny svého života polezeš po břiše a žrát budeš prach. Rozpoutám také nepřátelství mezi tebou a ženou i mezi tvým a jejím potomkem. On ti rozdrtí hlavu. Když se nad tím důkladně zamyslíme, uvědomíme si, že na tomto světě žádní potomci ženy nejsou. Neexistuje nikdo, kdo by byl potomkem ženy. Kromě Ježíše jsme všichni potomky muže. Původní semeno pochází od otce. Eva však dostala slib. Říká se její potomek. Po uplynutí dlouhé doby, asi 8 let, před narozením Krista bylo prorokováno. Hle, Pana počne a porodí syna a dá mu jméno Immanuel. Bůh je s námi. Pana otěhotní a porodí syna. Ježíš se narodil skrze Maríno tělo. Byl Božím synem, nebyl z Adama. Ženy nebyly do Božího plánu zahrnuty. Přejdeme nyní na chvíli ke 3. kapitole Genesis. Genesis 3. kapitola. Čteme od 1. verše. Od 1. verše až po poslední. Nejchytřejší ze všech polních zvířat, která Hospodin Bůh učinil, byl had.
Ten řekl ženě, opravdu vám Bůh zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Ovoce stromů v zahradě jíst smíme, odpověděla žena hadovi. Ale o ovoci stromu uprostřed zahrady Bůh řekl, nejeste z něj a ani se ho nedotýkejte, jinak zemřete. Na to had ženě řekl, určitě nezemřete. Bůh ale ví, že jakmile pojíte z toho stromu, otevřou se vám oči a budete jako Bůh. Budete znát dobro i zlo. Když tedy žena viděla, že onen strom je dobrý k jídlu a lákavý na pohled, strom slibující porozumění, vzala z jeho ovoce a jedla. Dala i svému muži, který byl s ní, a také on jedl. Tehdy se jim oběma otevřely oči a poznali, že jsou nazí. Svázali tedy fíkové listí a udělali si zástěrky. V tom ale uslyšeli hlas Hospodina Boha procházejícího se zahradou za denního vánku. Tehdy se Adam a jeho žena skryli před Hospodinem Bohem uprostřed stromů zahrady. Kde jsi? Volal Hospodin Bůh na Adama. Ten odpověděl, slyšel jsem v zahradě tvůj hlas a dostal jsem strach, protože jsem nahý. Proto jsem se skryl. Kdo ti řekl, že jsi nahý? Tázal se Hospodin Bůh. Nejedl jsi z toho stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst? Adam odpověděl, žena, kterou jsi mi dal, aby byla se mnou, ta mi dala z toho stromu, a tak jsem jedl. Co jsi to udělala? Řekl Hospodin Bůh ženě. Had mě podvedl, a tak jsem jedla, odpověděla. Hospodin Bůh tehdy řekl hadovi, za to, co jsi udělal, budeš zlořečený mezi vším dobytkem i divokými zvířaty. Po všechny dny svého života polezeš po břiše a žrát budeš prach. Rozpoutám také nepřátelství mezi tebou a ženou i mezi tvým a jejím potomkem. On ti rozdrtí hlavu a ty mu rozdrtíš patu. Ženě řekl, rozmnožím útrapy tvého těhotenství. Své děti budeš rodit v bolestech. Po muži budeš dychtivě toužit, on ti však bude poroučet. Adamovi řekl, protože jsi poslechl svou ženu a jedl ze zakázaného stromu, země bude kvůli tobě zlořečená. Po všechny dny svého života z ní budeš jíst v útrapách. Bude ti plodit trní a bodláčí a budeš jíst polní byliny. V potu tváře budeš jíst svůj chléb, dokud se nevrátíš do země, neboť z ní pocházíš. Prach si a v prach se obrátíš. Adam pak dal své ženě jméno Eva, to jest živa, neboť ona byla matkou všech živých. Hospodin Bůh udělal Adamovi a jeho ženě kožený oděv a oblékl je. Hospodin Bůh si tehdy řekl, hle, člověk se stal jakoby jedním z nás, neboť zná dobro i zlo. Aby teď ještě nevstáhl ruku, nevzal také ze stromu života a nežil na věky. Proto Hospodin Bůh člověka vyhnal ze zahrady Eden, aby obdělával zemi, z níž byl vzat. Vyhostil člověka a na východní straně zahrady Eden umístil cheruby smíhajícím se plamenným mečem, aby střežili cestu ke stromu života. Když se zamyslíme nad verši, které jsme právě četli, zjistíme, že tato 3. kapitola knihy Genesis velmi jasně hovoří o odpovědnosti každého člověka jako jednotlivce. Bůh oslovil Adama jako jednotlivce, Evu jako jednotlivce a pak Hada jako jednotlivce. Jasně to rozlišil. Jeho slova byla naprosto pravdivá. V 1. verši 3. kapitoly knihy Genesis se píše, nejchytřejší ze všech polních zvířat, která Hospodin Bůh učinil, byl had. Ten řekl ženě, opravdu vám Bůh zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Had se Evy zeptal a ve 2. verši se píše, ovoce stromů v zahradě jíst smíme, odpověděla žena hadovi. Zde se již skrze ženu otevřely dveře pro možnost vstupu hříchu do lidstva. Eva totiž řekla, smíme jíst. I přesto, že Bůh, když dával muži své přikázání, nedal toto přikázání skupině, ale jednomu člověku.
Přečtěte si prosím pozorně knihu Genesis, 2. kapitolu, od 15. do 17. verše. Genesis, 2. kapitola, od 15. do 17. verše. Hospodin Bůh tedy vzal člověka a usadil ho do zahrady Eden, aby ji obdělával a střežil. Hospodin Bůh člověku přikázal, z každého stromu v zahradě můžeš svobodně jíst, kromě stromu poznání dobra i zla. Z toho nejez, neboť v den, kdybys z něj jedl, jistě zemřeš. V 15. verši se píše, Bůh vzal člověka, ne muže i ženu. Bůh vzal jen muže, Adama, a postavil ho do zahrady Eden, aby ji obdělával a staral se o ni. Bůh mu nad ní dal absolutní moc. Dále Bůh muži přikázal, z každého stromu v zahradě můžeš svobodně jíst. Použil množné číslo můžete nebo jednotné číslo můžeš? No, použil jednotné číslo můžeš. Oslovil pouze jednoho člověka, Adama. Můžeš svobodně jíst. To znamená, jez, co chceš. Bůh mu také řekl, kromě stromu poznání dobra i zla, z toho nejez, neboť v den, kdyby se z něj jedl, jistě zemřeš. Bůh nemluvil s Adamem a jeho ženou Evou společně. Ve 3. kapitole knihy Genesis si tedy had nepřišel povídat s Adamem i Evou, ale mluvil pouze k Evě, znal její slabé místo. Satan se Evy zmocnil. Když se jí ptal, opravdu vám Bůh zakázal jíst ze všech stromů v zahradě, Eva odpověděla, smíme jíst. V okamžiku, kdy se ženě v mysli objevil pojem množného čísla my, odpověděla v množném čísle. V 2. verši odpověděla, smíme jíst. Podívejme se znovu na knihu Genesis, 1. a 2. verš 3. kapitoly. Nejchytřejší ze všech polních zvířat, která Hospodin Bůh učinil, byl had. Ten řekl ženě, opravdu vám Bůh zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Ovoce stromů v zahradě jíst smíme, odpověděla žena hadovi. Zde se objevuje pojem my. Obranný systém jednotlivce byl prolomen. Následuje 3. verš. Ale o ovoci stromu uprostřed zahrady Bůh řekl, nejeste z něj, ani se ho nedotýkejte, jinak zemřete. Když lež, kterou had naučil Evu, vstoupila do její mysli, další lež na oplátku vyšla z ní, když změnila slova přikázání. Dodala, nejeste z něj, ani se ho nedotýkejte. Pak řekla, jinak zemřete. Zapomněla na slova, jistě zemřeš. Přečtěme si 2. kapitolu, 17. verš. Kromě stromu poznání dobra i zla, z toho nejez, neboť v den, kdyby jsi z něj jedl, řekl zemřeš, nebo jistě zemřeš? Ano, bez pochyby. Není možné to obejít. Bůh dal absolutní přikázání. Neboť v den, kdyby se z něj jedl, jistě zemřeš. To řekl Adamovi. Ale Eva, jeho žena, řekla, nejeste z něj. Zahrnula do toho i sebe. Řekla, nejeste z něj, ani se ho nedotýkejte. Zde se odráží její pokušení si myslet, že dotknout se ovoce nemůže být tak špatné. Věta, nebo zemřete, naznačuje možnost, ale Bůh řekl, neboť v den, kdyby se z něj jedl, jistě zemřeš. A tak tito lidé ovoce snědli. Podívejme se, jak se jich Bůh vyptával. Podívejme se na 3. kapitolu, 10. verš. Kapitola 3, verš 10 říká. Slyšel jsem v zahradě tvůj hlas a dostal jsem strach, protože jsem nahý, proto jsem se skryl. Rozhodně je tu napsáno já, že? Není tam napsáno my jsme se skryli. Je tam napsáno já jsem se skryl. V 11. verši se píše, kdo ti řekl, že jsi nahý, tázal se Hospodin Bůh. Nejedl jsi z toho stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst?
Bůh oslovil Adama, řekl ty. Neptal se jich obou dohromady, zda jedli ovoce, které jim zakázal jíst. To by byla nezodpověditelná otázka. Dále verš 12. Adam odpověděl, žena, kterou si mi dal, aby byla se mnou, ta mi dala z toho stromu a tak jsem jedl. To byla první z výmluv. Ta žena, kterou si mi dal, aby byla se mnou, mě donutila to sníst. I malé děti se takto vymlouvají, protože to máme v krvi. Ve 13. verši se píše: Co jsi to udělala, řekl Hospodin Bůh ženě. Had mě podvedl a tak jsem jedla, odpověděla. Bůh na ženu dále nenaléhal. Jen se jí zeptal, co jsi to udělala? Když Bůh učinil dohodu s Adamem, řekl, neboť v den, kdyby se z něj jedl, jistě zemřeš. Odpovědnost spočívala v Adamových rukou. Tak proč se Eva do toho pletla? Mezi Bohem a mužem existovala dohoda, že Adam jistě zemře, pokud ovoce sní. Eva z toho byla vyloučena, ale chytila se toho. Donutila muže ovoce sníst, proto se Bůh zeptal, co jsi to udělala? Zde mohl Bůh přenést odpovědnost z Adama na Evu, ale neudělal to, protože to byla nakonec Adamova odpovědnost. Proto Bible říká, hřích přišel na svět skrze jediného člověka a s hříchem přišla smrt. Smrt se pak rozšířila na všechny lidi, poněvadž všichni zhřešili. Hřích přišel skrze jediného člověka, Adama, a Eva sice za tento hřích odpovědnosti nenesla, ale postihl jí ještě horší osud. Její odpovědnost jako ženy měla spočívat v tom, že bude rodit své děti v bolestech. Celý život se musí starat o svého muže. Když se podíváme na dlouhá léta dějin a zamyslíme se nad izraelským národem, který si Bůh vyvolil, čteme-li pozorně knihu Ozeášovu, Bůh tento národ označil za svou manželku. Dlouhotrvající porodní bolesti v dějinách Izraele byly dějinami, které přinesly narození Krista. Národ, který měl boží zaslíbení, přinesl narození Krista. Nejen to, ale v době, kdy Boha neposlouchali a zradili ho, jim Bůh slíbil. Hle, Pana počne a porodí syna a dá mu jméno Imanuel. Bůh je s námi. Bible nám říká, že ze ženy, která nikdy neměla vztah s mužem, se narodí jedna osoba a tak se narodil Ježíš. Hřích tedy vstoupil na tento svět skrze jednoho člověka, Adama. A Bůh otevřel cestu k odpuštění všech hříchů světa skrze jednoho člověka, Ježíše, jediného božího syna, který měl nést hříchy lidstva. A tak pokaždé, když čteme 3. kapitolu knihy Genesis, máme možnost přemýšlet o tom, jak Bůh svými důmyslnými cestami a zákony otevřel tuto cestu k odpuštění hříchů lidstva. Pokud se dále zamyslíme nad Adamovou smrtí v té době, v božích očích byl Adamův duch již mrtvý. Jak to, že byl mrtvý? Jak to vysvětlit? Je tu někdo, kdo má mobilní telefon? Ne? Použiji to jako příklad. Když se mobilní telefon v továrně vyrobí, otestují jej. Kontroluje se, zda přenáší zvuk, zda navazuje spojení se satelitem a zda nemá nějakou závadu. Než se prodá, je důkladně otestován. Přestože tento telefon funguje, to znamená, že dokáže přenášet něčí hlas a má schopnost dělat vše, co má, je mrtvý, dokud se nesetká se svým majitelem. Teprve ve chvíli, kdy si telefon někdo koupí a stane se jeho vlastníkem a dostane telefonní číslo, telefon ožívá. Dokáže navázat spojení. Pokud však majitel nezaplatí účet nebo pokud je něco jiného v nepořádku, telefon přestane fungovat. Telefon však není rozbitý. I když je telefon živý, je mrtvý v tom smyslu, že nemůže navázat spojení. Když Bůh stvořil mezi všemi tvory člověka, viděl, že to bylo velmi dobré.
Když Bůh stvořil člověka, byl opravdu potěšen. Byl šťastný a plný radosti. O každém z jeho výtvorů se říká, Bůh viděl, že je to dobré. Ale když stvořil člověka, viděl, že to bylo velmi dobré. Tento člověk však přišel, aby zemřel. Ne, že by se stal mrtvým tělem, ale komunikace jeho ducha s Bohem byla přerušena. Začal se Boha bát. V Božích očích byl tedy jeho duch mrtvý. To je důvod, proč Ježíš přišel na tento svět, aby dal život mrtvým. Proč tomu tak bylo? Když Bůh stvořil nebe a zemi, oddělil vodu pod klenbou od vody nad ní. Můžeme si to přečíst v 1. kapitole knihy Genesis. O prvním dni Bible říká, Bůh řekl, ať je světlo. A bylo světlo. Bůh viděl, že světlo je dobré. 1. kapitola knihy Genesis začíná slovy. Na počátku Bůh stvořil nebe a zemi. Země pak byla pustá a prázdná. Nad propastí byla tma a nad vodami se vznášel Boží duch. Bůh řekl, ať je světlo. A bylo světlo. Byl večer a bylo ráno. Den první. Dále se píše, Bůh viděl, že světlo je dobré. Druhého dne pak Bůh učinil oblohu a oddělil vody pod oblohou od vod nad oblohou. U všeho ostatního až do 7. dne Bůh viděl, že je to dobré. Ale proč se zde nic neříká o druhém dni? Ani slovo. Řekněme, že rodina má 7 dcer. Přijde k ním domů návštěva a řekne nejstarší dceři, tvoje tvář září. Vypadá to, že bys byla dobrou ženou nejstaršího syna bohaté rodiny. Když se však návštěvník setká s druhou dcerou, neučiní žádnou poznámku, ať už dobrou nebo špatnou. Jenom ohrne rty a prohlíží si ji. Pak spatří třetí dceru a řekne, jak je krásná. Pak se podívá na čtvrtou dceru a řekne, moc hezká. Když pochválí všechny ostatní dcery, nebude druhá dcera smutná? Bude nebo nebude? Samozřejmě, že by jí to ranilo a byla by opravdu smutná. Takže kdyby někdo pochválil všechny ostatní a řekl, že jsou roztomilé nebo hezké a úžasné, ale o druhé dceři by nic neřekl, neranilo by jí to? V tom případě, pokud byl Bůh opravdu spokojen až do chvíle, kdy stvořil Adama, proč pro Boha k druhému dni není žádný komentář? Byl snad Bůh zapomnětlivý? Zamysleme se nad tím. Přečtěme si 1. kapitolu knihy Genesis od 6. do 8. verše. 6절부터 8절까지 한번 읽어 주십시오. Bůh řekl, ať je uprostřed vod obloha, aby oddělovala vody od vod. Bůh učinil oblohu a oddělil vody pod oblohou od vod nad oblohou. A stalo se. Bůh nazval oblohu nebe a byl večer a bylo ráno, den druhý. Říká se tam, že Bůh měl radost, nebo ne? Neříká se tam ani, že to bylo špatné, nebo ano? Bůh stvořil oblohu. Právě tam se usídlil Satan. Satan. Kdysi dávno před Božím stvořením na svatém místě, kde přebýval Bůh, si archanděl vyhlédl Boží místo. Zatoužil po Božím trůnu a tak byl vyhnán. Tímto padlým andělem je Satan. Byl vyhnán a obsadil právě toto místo, oblohu. Proto dal Bůh Adamovi pravomoc hlídat a střežit toto čisté, ryzí a krásné místo, rajskou zahradu. Bůh mu řekl, aby ji střežil, což znamenalo, že tam byl zloděj. Kdyby tam nebyl žádný zloděj ani nic podobného, k čemu by byl potřeba klíč nebo policie? Bůh však postavil Adama do zahrady, aby ji obdělával a střežil, protože tento důvod k opatrnosti, duch, který mocně ovládá ovzduší, tam již byl.
Proto Bůh v tento den nebyl šťastný. Není to tak, že by Bůh nebyl šťastný proto, že by měl výpadek paměti. Bible říká, že dříve než člověk zhřešil, Bůh řekl, neboť v den, kdybys z něj jedl, jistě zemřeš. A poté, co člověk ovoce snědl, se k Bohu otočil zády a schoval se. To bylo chování někoho, kdo je mrtvý. Dejte si na tuto stránku záložku a přeskočíme až k Novému zákonu. List Efeským, 2. kapitola. Pokud jste si ji našli, přečteme si všichni společně první verš. I vy jste byli mrtví ve svých vinách a hříších. Apoštol Pavel napsal tato slova v listu Efeským, křesťanům v Efezu, tedy lidem, kteří uvěřili v Ježíše. I vy jste byli mrtví ve svých vinách a hříších, ale byli jste oživeni. Efeská církev nebyla shromážděním lhářů. Neodporovali. Jak to myslíš, že jsme byli oživeni? Kdy jsme zemřeli? Přestože dýchali, mluvili a pohybovali se, jejich duch byl v Božích očích mrtvý. Jak jsme si již řekli dříve, i když může být telefon funkční a v bezvadném stavu, nelze jej používat, dokud jeho majitel k tomu nedá oprávnění. Telefon je mrtvý. Stejné je to pravděpodobně i s automobilem. Když se sundá značka a policie řekne, že se auto nesmí používat, je v podstatě mrtvé. To však neznamená, že nemůže jet. Platí to pro každé auto, letadlo nebo jakéhokoliv vozidlo. Pouze když je auto registrováno a má povolení, může být používáno. I lidé se rodí na tento svět skrze pokrevní linii svých rodičů. V okamžiku, kdy se narodí, mají na tomto světě život, dýchají. V Božích očích jsou však mrtví ve vinách a hříších. Jsou mrtví, přestože dýchají, mluví a dělají vše ostatní. Právě proto Ježíš přišel na svět. Židé dodržovali zákon a čekali na Mesiáše. Věřili v Boha, ale v Božích očích byli mrtví, protože se ještě znovu nenarodili. To znamená, že nebyli znovu zrozeni. Jednoho dne přišel za Ježíšem muž z řad židovských farizeů jménem Nikodem. Řekl, rabi, víme, že jsi přišel jako učitel od Boha. Nikdo přece nemůže konat znamení, která konáš ty, není-li Bůh s ním. Ježíš odpověděl, pokud se někdo nenarodí znovu, nemůže spatřit Boží království. Kdo se nenarodí z vody a z ducha, nemůže vejít do Božího království. Tato slova říkají, že nestačí mít život, který se dědí skrze Adamovu krev, ale je třeba, aby se v určitém bodu znovu narodil duch. Musí být proměněn. Jedna píseň říká, požehnaná jistota, Ježíš je můj, zrození z jeho ducha, obmyti jeho krví. Dokonalá podřízenost, všechno je v pokoji. Já jsem ve svém Spasiteli šťastný a blažený. Toto je můj příběh, toto je moje píseň. Celý den chválím svého Spasitele. Toto je můj příběh, toto je moje píseň. Celý den chválím svého Spasitele. Je to svědectví, že? O tom, jak se člověk změnil, že ano. Takové znovuzrození je určitá zkušenost, ale pokud si nedáme pozor, pokud stojíme před Ježíšem jen s náboženskou pílí, s jakou žijeme svůj život, jsme na tom stejně jako Nikodem. Přečtěme si tedy, co Ježíš řekl mnoha náboženským lidem, kteří věřili v Boha a pilně dodržovali zákon. Nechte si záložku v listu Efeským a najděte si Jana 5. kapitolu. Jan 5. kapitola, verše 24 až 29. Přečteme si je společně nahlas. Amen, amen. Říkám vám,
Kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má věčný život a nepřijde na soud, ale již přešel ze smrti do života. Amen, amen. Říkám vám, přichází chvíle a už je tu, kdy mrtví uslyší hlas Božího Syna a ti, kteří uslyší, budou žít. Jako má Otec život sám v sobě, tak dal i Synu, aby měl život sám v sobě. A dal mu také pravomoc konat soud, protože je Syn člověka. Nedivte se tomu, přichází totiž chvíle, kdy všichni, kteří jsou v hrobech, uslyší jeho hlas a vyjdou. Ti, kdo konali dobro, budou vzkříšeni k životu, ale ti, kdo konali zlo, budou vzkříšeni k soudu. V této pasáži se v 25. verši píše: Amen, amen, říkám vám, přichází chvíle a už je tu, kdy mrtví uslyší hlas Božího Syna a ti, kteří uslyší, budou žít. Moderní vědě, modernímu antropologovi, biologovi a dalším podobným lidem tato slova nedávají žádný smysl. To prostě není možné. Když člověk zemře, odumře mu mozek a přestanou mu fungovat sluchové nervy. Jak tedy může mrtvý slyšet nějaký hlas? Bible to říká jasně. Bible říká: Neduchovní člověk ovšem nepřijímá věci Božího ducha, neboť jsou pro něj bláznovstvím a nemůže je pochopit, neboť se jim dá rozumět jen duchovně. To je napsáno v 1. listu Korinským. V tomto světě Ježíš řekl: Amen, amen, říkám vám. Přichází chvíle a už je tu, kdy mrtví, ti, kteří byli v Adamovi navždy mrtví v Božích očích, uslyší hlas Božího Syna a ti, kteří uslyší, budou žít. Lidé by mohli říci, že mrtví neslyší, protože jejich sluchové nervy jsou mrtvé. Ale o tom Ježíš nemluvil. Přestože lidé již slyší a vnímají zvuky, sliboval jim, že uslyší Boží hlas a jejich duch se probudí. Amen, amen, říkám vám. Přichází chvíle a už je tu, kdy mrtví uslyší hlas Božího Syna a ti, kteří uslyší, budou žít. Když lidé naslouchají Božím slovům, někteří mohou pocítit velkou vděčnost. Ve svém svědomí si uvědomujete, že slyšíte hlas Pána skrze slova v Bibli. A jednoho dne je váš problém vyřešen. Změní se vaše srdce. Jste velmi vděční. Proč tomu tak je? Je to proto, že jste ve svém srdci uslyšeli Boží hlas. Slyším svého Spasitele, jak volá: Vezmi svůj kříž a následuj mě. Následuj mě. Změnili jste se. Proč? Protože Boží slovo je zapsáno ve vašem svědomí. Zde v této pasáži se píše: Přichází chvíle a už je tu, kdy mrtví uslyší hlas Božího Syna a ti, kteří uslyší, budou žít. Jako má Otec život sám v sobě, tak dal i Synu, aby měl život sám v sobě. A dal mu také pravomoc konat soud, protože je Syn člověka. To jsou slova soudce Ježíše. Pochopíme, co Ježíš říkal, když si přečteme 5. kapitolu Janova evangelia. Zkoumáte písma, neboť se domníváte, že v nich máte věčný život, a ta svědčí o mně. Věčný život získáváte skrze Ježíše. Příslib věčného života je příslibem, že můžeme získat to, co bylo ztraceno a odňato, když Adam jedl ovoce ze stromu poznání dobra a zla. Když si tedy přečteme 5. kapitolu Janova evangelia až do konce, najdeme tam tato slova, která nám byla dána. Ježíš řekl Židům: Kdybyste věřili Mojžíšovi, věřili byste i mně, neboť on psal o mně. To znamená, že kdyby Židé, kteří věřili v Mojžíše, věřili Ježíšovým slovům, věděli by, že žijí na tomto světě proto, aby získali věčný život. To je cesta, na které stál Ježíš. Ježíš říkal, že od chvíle, kdy skrze jednoho člověka, Adama, přišel na svět hřích, se nyní skrze Ježíše, posledního Adama, otevřela cesta k získání života. Dále se vraťme ke 2. kapitole listu Efeským. List Efeským, 2. kapitola. Kapitola 2, verš 1. I vy jste byli mrtví ve svých vinách a hříších.
jimž jste se kdysi věnovali podle způsobu tohoto světa, pod vlivem onoho ducha, který mocně ovládá ovzduší a který nyní působí v neposlušných lidech. V tomto verši se výraz jimž jste se kdysi věnovali vztahuje na dobu, kdy jste byli mrtví ve svých vinách a hříších, předtím, než jste byli oživeni. Tehdy váš duch poprvé uslyšel a uvědomil si Boží slovo. Hojná Ježíšova láska nás očistila, nás, kteří jsme se dlouho utápěli v hříchu a byli neuvěřitelně poskvrněni. Nyní jsme Božími dětmi, nikoliv na základě našich zásluh, ale spásnou láskou, která nám přišla na pomoc. Než jste dospěli k tomuto přesvědčení, mohli jste teoreticky vědět, že se vírou stáváte Božím dítětem. Ale v té době, než i vás obživil mrtvé vinami a hříchy, než jste se znovu narodili, žili jste v těle ve stavu mrtvosti, ve vinách a hříších, jimž jste se kdysi věnovali podle způsobu tohoto světa. Všechny naše starosti byly z tohoto světa. Všechno, o čem jsme mluvili, počasí, místa, kam cestovat a otázky typu daří se vaší rodině dobře? Jak se daří vašim dcerám? A jak jste strávili dovolenou? To všechno byly starosti tohoto světa. To bylo vše, co jste měli, ale od určitého okamžiku jste se změnili. Začali jste považovat Boží slovo za pokrm. Přiblížili se Božímu slovu a začali jste vkládat naděje ve věčné království, o kterém Bůh mluvil. Změnili jste se v takového člověka, jimž jste se kdysi věnovali podle způsobu tohoto světa, pod vlivem onoho ducha, který mocně ovládá ovzduší. Důvodem, proč Bůh neměl radost, když stvořil oblohu, důvodem, proč Bůh Adamovi řekl, že v den, kdy sní ovoce, jistě zemře, důvodem, proč mu Bůh řekl, aby se staral o zahradu, bylo to, že tam byl pokušitel. Bylo to proto, že duch, který mocně ovládá ovzduší, se zmocní myšlenek člověka, myšlenek každého člověka. Někdo by se mohl zeptat, viděl jsi někdy ďábla? Ne, ďábla jsem nikdy neviděl. Můžeš vidět vítr? Ne, nemůžu. Ani zima není okem viditelná, ale vidět můžete stopy, které za sebou vítr zanechává. Když pověsíte vyprané prádlo, vítr ho odfoukne. Prádlo přeletí přes plot a uvízne na sousedově střeše. Pokud ho chcete získat zpět, musíte zajít k sousedovi, pozdravit ho a podstoupit zdlouhavý proces. To všechno způsobil vítr, i když ho nevidíte. I když nevidíte chlad, musíte rozpustit něco, co zmrzlo vlivem chladu. Vidíte stopy po věcech, které nejsou vidět. Satana nemůžete vidět, ale na světě je tolik lidí, kteří trpí a umírají a také propukají války. Tolik lidí umírá. Vyústilo to v první a druhou světovou válku. A jak to bylo předtím? Kolik válek bylo na tomto světě? Ke kolika krve prolitím došlo na této zemi od dob Kaina, Adamova potomka Kaina? Mohlo k tomu dojít bez ďábla? Mohlo se to stát, kdyby neexistoval Satan? Ďábel je k lidem velmi přátelský. Má k nim velmi blízko a je zdánlivě nevinný. Ďábel nenápadně natahuje ruku pokušení k lidskému duchu. Máte představu, jak je ďábel krásný? Povím vám jeden příběh. Kdysi dávno žil v izraelském národě nesmírně silný člověk. Tento nesmírně silný člověk se zamiloval do jedné filištínské ženy. Jmenovala se Dalila. A její manžel? Tento muž? Samson. Dalila dokázala svést Samsona natolik, že mu ostříhala vlasy, což nakonec vedlo k jeho zkáze. Kdyby měla tesáky, dlouhé drápy a řekla Samsonovi, porazím tě, stačilo by, aby na ní šlápl a zemřela by. Ale tato žena, která Samsona sváděla, vypadala v Samsonových očích jako jedno z nejkrásnějších božích mistrovských děl.
Samson jí zcela propadl. Ukazuje to, že ďábel může být opravdu krásný. Satan v každém případě není žádné stvoření s vyceněnými tesáky nebo něco podobně strašlivě zlého. Nemá rohy ani nic podobného. Satan se zmocňuje mysli celého lidstva a vytváří tyto falešné nauky a nutí lidi, aby se vydali po falešných cestách, které vedou do pekla. Proto lidé zpívají píseň, která zní: V údolí smrti teď pro mě svítí světlo. Od chvíle, kdy Ježíš vstoupil do mého srdce. Lidé se zcela změní, protože přijali světlo Ježíše Krista. Přečteme si společně 2. kapitolu listu Efeským, verše 1 a 2, abychom si to zopakovali. I vy jste byli mrtví ve svých vinách a hříších, jímž jste se kdysi věnovali podle způsobu tohoto světa, pod vlivem onoho ducha, který mocně ovládá ovzduší a který nyní působí v neposlušných lidech. Je to proto, že tento duch pokouší celý svět a hledá srdce všech lidí na světě. Bez ohledu na to, jak jste spravedliví nebo dobří, v božích očích vás morálka, učení nebo zákony, kterými se zaštiťujete, odvedli daleko od Boha. Je to jako černý mrak, který zakrývá slunce, takže ho nemůžete vidět, ani kdybyste se snažili sebe víc. Protože všichni lidé jsou v zajetí satana, Bůh poslal na zem Ducha Svatého, aby nás osvobodil. Proto se říká, duch nyní působí v neposlušných lidech. Tento Satan je uvnitř každého člověka. Z tohoto důvodu, bez ohledu na to, jak dobrý nebo spravedlivý někdo je, existuje hranice trpělivosti člověka. Pokud je v určité situaci překročena, každý může vybouchnout a z nitra člověka může vycházet hněv a vztek, které mohou způsobit potíže. Existuje síla, která vám není vlastní a všechny lidi během života přitahuje k sobě. Dále 3. verš. Pro lid efeské církve přišla definitivní změna. Ve skutcích apoštolů čteme, že se apoštol Pavel zeptal: Přijali jste Ducha Svatého, když jste uvěřili? Odpověděli: Nikdy jsme o Duchu Svatém ani neslyšeli. Opravdu, pokud je tomu tak, apoštol je znovu poučil a oni se dozvěděli, že Duch Svatý sestoupil. Takoví lidé byli i v Efézu. Byli tam také lidé, kteří přinášeli své knihy a další věci a spálili je. Dostali příležitost postavit se na vlastní nohy. V Efézu pak bylo mnoho lidí, kteří provolávali jméno své bohyně a říkali: Veliká je efeská Artemis. A napadali apoštoly a říkali, že se z čista jasna objevili nějací Židé a učí podivné věci. Boží slovo bylo kázáno i jim. A tak se mnozí lidé v Efezu dočkali definitivní změny. Proto apoštol Pavel poslal tento dopis věřícím v církvi v Efezu. My všichni jsme kdysi spolu s nimi podléhali svým tělesným žádostem. Plnili jsme přání těla a mysli. A tak jsme svou přirozeností byli odsouzeni k božímu hněvu stejně jako ostatní. Řekl: Byli jsme lidé světa, kteří ještě nevěřili. Byli jsme lidé, kteří neznali Boha. Nežili jsme snad takto. My všichni jsme kdysi spolu s nimi. Apoštol Pavel byl Žid a člověk, který věřil v Boha. Jako člověk, který hlásal toto evangelium církvi efeských, řekl: I vy jste byli mrtví ve svých vinách a hříších, jímž jste se kdysi věnovali podle způsobu tohoto světa. Pod vlivem onoho ducha, který mocně ovládá ovzduší a který nyní působí v neposlušných lidech. Říká, pod vlivem onoho ducha, ale když říká, my všichni jsme kdysi spolu s nimi žili,
Mluvil z pohledu Žida, který uvěřil v Ježíše, jako apoštol, který šíří evangelium. Říká, že on i oni byli stejní. My všichni jsme kdysi spolu s nimi podléhali svým tělesným žádostem. Plnili jsme přání těla a mysli a tak jsme svou přirozeností byli odsouzeni k božímu hněvu, stejně jako ostatní. To znamená, že v božích očích jsme byli jako lidé, kteří nevěří v Ježíše. Byli jsme od přirozenosti potomky Adama. Zde se píše, svou přirozeností jsme byli odsouzeni k božímu hněvu. To bylo v minulosti. Ve 4. verši se pak píše, ale Bůh je tak nesmírně milosrdný. Zamiloval si nás tak velikou láskou, že spolu s Kristem obživil i nás, mrtvé ve vinách. Jste spaseni milostí. Nejde o to, že budeme spaseni, my již spaseni jsme. Pokud těmto slovům nedokážete uvěřit, začnete pochybovat a budete se stále divit, jak je možné tak snadno mluvit o spasení. Tato mentalita pochází z náboženské přičinlivosti. Má jí ten, kdo nemá v srdci vděčnost za to, že byl spasen. Proč tomu tak je? Je to proto, že duch, který ho zachránil, nebyl v jeho srdci dosud dovršen. V jedné písni se zpívá. Nevím, jak tuto spásnou víru mi on předal, ani jak víra v jeho slovo do mého srdce přinesla mír. Je třeba jasně rozlišovat mezi dobou předtím, než jste přijali spasení, a dobou poté, co jste ho přijali. Slova jste spaseni milostí nejsou obyčejná slova. Jednoho dne u soudu budou právě tato slova normou. A díky boží milosti mi bylo dáno mnohé požehnání. Pánova milost je tak drahocenná. Řekněme, že mě unáší proud vody. Proud je silný. Pak kolem někdo prochází a já volám, pomoc, pomozte mi. Ten člověk si svlékne sako a snaží se ke mně dosáhnout, ale nedosáhne. Tak si roztrhá šaty a sváže z nich provaz. Dokonce si musí sundat kalhoty a také je roztrhá. Hodí mi provaz a přitáhne mě k sobě. Šel bych později za tímto člověkem a nabídnul mu, že mu jeho oblečení zaplatím? Řekl bych to? Dostalo se mi milosti. Přijal jsem jeho milost, že? Ten člověk použil veškerou svou sílu, aby mě vytáhl a zachránil. Ve svém srdci bych tedy cítil, že tomuto člověku musím být vděčný za jeho milosrdenství. Cítil bych vděčnost, že mé tělo bylo zachráněno. A já jsem se topil uprostřed hříchu. Žil jsem jako hříšník kvůli hříchu, který jsem zdědil po Adamovi. Ale Pán Ježíš, Boží syn, přišel na tento svět a prolil svou krev na kříži za mé hříchy. On tuto bolest vytrpěl. Když přemýšlím o lásce této osoby, která zaplatila vysokou cenu, aby mě zachránila a vylila svou milost, uvědomuji si, že Ježíš nesl mé hříchy, když umíral. Byl jsem spolu s ním pohřben a on byl vzkříšen pro mou spravedlnost. Že spolu s Kristem obživil i nás, mrtvé ve vinách, jste spaseni milostí. Spolu s ním nás vzkřísil a posadil na nebesích v Kristu Ježíši. Pokud jde o 6. verš, i když my, kteří jsme dosud naživu žijeme v tomto světě, můžeme přemýšlet o slovech jsem ukřižován s Kristem. Když se pozorně zamýšlím nad Ježíšovou smrtí, uvědomuji si, že Bůh vložil mé hříchy na svého syna a nechal ho kvůli mně přijmout odsouzení. Založme si toto místo a na chvíli si najdeme 2. kapitolu listu Galatským. Je to hned před listem Efeským. List Galatským, 2. kapitola.
갈라디아 2장 찾으셨습니까? Čtěme od 16. verše. 16절부터 읽겠습니다. Víme, že člověka nemohou ospravedlnit skutky zákona, ale jen víra v Ježíše Krista. Proto jsme sami uvěřili v Ježíše Krista, abychom byli ospravedlněni Kristovou vírou a ne skutky zákona. Skutky zákona přece nikdo neospravedlní. Bez ohledu na to, jak spravedlivý můžeš být z pohledu zákona, tato spravedlnost nemůže být větší než spravedlnost zákonníků a farizeů. Ježíš Židům řekl, pokud vaše spravedlnost nebude o mnoho převyšovat spravedlnost znalců písma a farizeů, nikdy nevstoupíte do nebeského království. Zamysleme se nad těmito slovy. Židé se 2krát týdně postí, obětují 10% svých příjmů a velmi se snaží dodržovat vše, co se týká zákona. Žili jsme tak i my? Ne, nedokázali jsme tak žít. Bible říká, že tělo, které se snaží být ospravedlněno skrze zákon, selže. V těchto verších vidíme, že Pavel se z hlediska zákona považoval za bezúhonného, ale když se ve světle zákona uviděl, zjistil, že je hříšník. V prvním listu Timoteovi Pavel řekl, hříšníky, já jsem z nich nejhorší. Pavel svědčil, že Bůh mu dal tuto milost, aby mohl sloužit jako příklad pro lidi, kteří měli věřit v generacích po něm. Nyní si přečtěme 20. verš celý. Jsem ukřižován s Kristem. Nežijí už já, Kristus žije ve mně. Svůj život v tomto těle žijí ve víře v Božího Syna, který si mě zamiloval a vydal za mě sám sebe. Pavel zde sjednotil Kristovu smrt a svou vlastní. Jsem ukřižován s Kristem. Nežijí už. Kristus žije ve mně. Když člověk, který zdědil hřích od Adama a žil jako hříšník, uvažuje o sobě ve světle Ježíšovy smrti, vidí, že Ježíš skutečně zemřel kvůli jeho hříchům. Ježíš byl obětován místo mě za mé hříchy. Když člověk toto všechno pozná a uvěří tomu, je spasen milostí. Ví také, že Ježíš vstal z mrtvých a vstoupil na nebesa, aby usedl po pravici Božího trůnu, aby za něj jednal jako prostředník, jako velekněz před Bohem. Kristus přebývá nahoře na výšinách jako ten, kdo mě obhajuje i přes mé hříchy. V prvním listě Janově se píše, máme u Otce přímluvce, Ježíše Krista. Přebývá tam jako ten, kdo jedná jako můj přímluvce. Zemřel jsem tedy s Ježíšem a když byl Ježíš vzkříšen, byl jsem do jeho vzkříšení zahrnut i já a můj život byl zachráněn. Ježíš sedí po Boží pravici. Takže i když mé tělo žije ve světě a mé tělo přebývá zde v tomto světě, pokud jsem skutečně uvěřil, můj život je vlastně ukryt v Bohu. Takže když se říká, spolu s ním nás vzkřísil a posadil na nebesích v Kristu Ježíši, je to právě to místo, kam musíme jít. Bylo vám to slíbeno, pokud skutečně uvěříte. Říká se tam, spolu s ním nás vzkřísil. To je verš 6. list Efeským, 2. kapitola, 6. verš. Posadil nás na nebesích v Kristu Ježíši. Ježíš řekl svým učedníkům, neradujte se ale z toho, že se vám poddají duchové. Radujte se, že vaše jména jsou zapsána v nebesích. V jedné písni se zpívá, ve slávě je zapsáno nové jméno. A je to moje jméno. A je to moje jméno. Když budete tiše přemýšlet nad tím, proč byla taková slova napsána, proč byla zhudebněna a zazněla mými ústy, uvědomíte si, že i když tato slova napsal jiný člověk z jiné země, přináší stejné svědectví jako vy. To znamená, že pokud jste skutečně uvěřili, přinášíte stejné svědectví. To je stejné na celém světě. Poté, co Bůh vyhnal Adama, aby zabránil rozptýlení lidstva po velké potopě, lidé postavili babylonskou věž. Snažili se ji postavit vysokou až do nebe, ale Bůh zmátl jejich řeč. Jazyk lidstva byl pomíchán, ale když sestoupil Duch Svatý, tyto pomíchané jazyky se sjednotily. To znamená, že bez ohledu na to, z jaké země pocházíme, přinášíme stejné svědectví.
Tato píseň je pravděpodobně povzbudivější než jakákoliv pochodová píseň. Je to proto, že slova vyjadřují ujištění člověka o tom, kam směřuje. Dále si přečtěte 3. kapitolu listu Filipským od 20. verše do 4. kapitoly 3. verše. Přečtěte si prosím nejprve tuto pasáž. List Filipským, 3. kapitola od 20. verše po 4. kapitolu 3. verš. 4장 3절까지 같이 직접 읽어 주십시오. My ale máme občanství v nebi, odkud očekáváme Spasitele, Pána Ježíše Krista. Ten promění naše ubohé tělo do podoby jeho slavného těla, a to mocí, kterou je schopen podmanit si vše. Moji milovaní a vytoužení bratři, jste mou radostí a věncem vítězů. Takto tedy stůjte v Pánu, milovaní. Prosím Evodii a prosím Syntyché, aby měli stejné smýšlení v Pánu. Ano, prosím i tebe, věrný spojenče, abys jim pomáhal. Bojovali přece za evangelium spolu se mnou, s Klementem a s mými dalšími spolupracovníky, jejichž jména jsou v knize života. Děkuji vám. Museli to být křesťané plní důvěry. Pavel dokázal dobře mluvit o ostatních věřících a říkat, že jejich jména jsou v knize života. Požádali, aby pomáhali svým spolupracovníkům. Pokud děláme tyto kroky směrem k nebeskému království, pokud jdeme k Bohu, jak skvělé by bylo, kdybychom šli vpřed s takovou důvěrou. Kdysi dávno jsem četl jeden příběh. Nejsem si jistý, jestli si jej pamatuju správně, ale povím vám to, jak nejlépe umím. Je to o jedné ženě v Anglii. Právě dospívala před velkým publikem píseň. Publikum dojala k hlasitému potlesku, takže se spokojeně hluboko uklonila. Ale když odcházela jeden muž jménem César Milan, který byl v publiku, pozdravil tuto mladou Charlotu Elliotovou, která právě zpívala na pódiu. Zeptal se jí na píseň, kterou si právě vysloužila potlesk z publika. Zeptal se, zda tu píseň zpívala sama nebo s Bohem. Zeptal se jí. Bylo to něco, co přineslo slávu jenom vám? Řekl, že pokud tu píseň nespívala s Bohem, nijak se neliší od písní prostitutek ve čtvrti červených luceren. Chladně na ní pohleděl. Řekl, promiňte, ale přemýšlejte o Bohu. Myslete na Ježíše Krista. A odešel. Ta žena se vrátila domů a celou noc nezamhouřila oka. Byla velmi rozrušená. Ten muž s ní takto mluvil, ale přesto se s ní na závěr, na odchodu, zdvořile rozloučil a odešel. Dodržel plně etiketu. Ta žena se trápila a té noci napsala text své vlastní písně, hymnu. Stejně jako já, bez jediné námitky, ale že za mě byla prolita jeho krev. Napsala píseň Stejně jako já, beránku boží, přicházím, přicházím. To je opravdu krásná píseň, že? Stejně jako já. Když si tu píseň vyhledáte, zjistíte, že je u něj její jméno. Charlotte Elliotová. V Biblii je verš, který říká, lid, který jsem si stvořil, aby mou chválu hlásali. Všechno, co dýchá, ať chválí Hospodina. Když čteme tyto verše, můžeme přemýšlet o tom, jak skutečně frustrující a osamělé by bylo, kdybychom neměli písně, které vzdávají chválu Bohu. Je to přesně jako v písni, která zní, jak mohu přestat zpívat? Všechna slova a zaslíbení v Biblii jsou velmi reálná, ale přijde den, kdy se proměníme, abychom vstoupili do boží reality a my si uvědomíme, že slova a zaslíbení byla skutečně pravdivá.
Nejen, že mě Bůh zachránil od hříchu, ale i můj život je takový, jak se píše v Bibli. Proto přistupme k trůnu milosti se smělou důvěrou, abychom došli milosrdenství a našli milost, když potřebujeme pomoci. To znamená, že Bůh sám žije a že jeho vůle je s námi. Lidé to nevědí. V Bibli je svatý slib. Přebývá-li ve vás duch toho, který vzkřísil Ježíše z mrtvých, pak ten, který vzkříšil z mrtvých Krista, obživí i vaše smrtelná těla svým duchem, který ve vás přebývá. Je pravda, že jednoho dne budeme proměněni, až vstaneme před Bohem. Ale dokud jsme na světě, Bůh je s námi a to i v těch nejproblematičtějších a nejtrýznivějších chvílích tohoto světa. Je s každým z nás. Na tomto světě existují měřítka štěstí, ale když přemýšlím o tom, že v mém životě je se mnou Ježíš Kristus a že Bible je slovo, které mi dal sám Bůh, uvědomuji si, že skutečné štěstí nemůže být nikde jinde. Pokusme se od nynějška takto žít. Držme se slov Bible. Nic lepšího na tomto světě opravdu není. Je zajímavé, že pokud se něco změnilo od té doby, co se mi Bible stala bližší, tak to je to, že mám něco, co není z tohoto světa. Něco úplně jiného. Jak může existovat jiný základ pro štěstí? Toto je mým jediným přáním, Pane, sloužit ti po všechny své dny. Pak povstat a postavit se před svůj trůn a zpívat tvoji nesmrtelnou chválu. Chvíle pomíjí jako letící šíp. Kristus za mne zaplatil výkupné. Proč bych měl lpět na pozemských věcech? Když jsem zpíval tuto píseň, stál jsem za sloupem, kde mě lidé nemohli vidět. A najednou mi z očí začaly téct slzy. Pane, tolik ti děkuji. Byl jsem hříšník, který žil v tomto světě hříchu a ty jsi mě zachránil. Děkuji ti, že jsi mě zachránil. Byl jsem tak vděčný. I kdyby mi někdo dal obrovský dar, nebyl bych tak vděčný. Bylo to proto, že než jsem poznal Boží slovo, nevěděl jsem, co je to pravá láska, co je to milost a co je to štěstí. Měl jsem jiná měřítka štěstí, například získat uznání druhých, získat ocenění a mít vytoužené věci, které jsem chtěl. Poznal jsem však Boží milost a to, jak jsem se cítil, je vyjádřeno v písni. Šťastný den, kdy Ježíš smyl mé hříchy. To byla skutečná pravda. Lidé to možná neumějí dobře vyjádřit, ale mají tu důvěru. V jedné písni se zpívá: Mé břemeno spadlo u probodených nohou cizince z Galileje. A cítil jsem, že ho mohu milovat navždy. To je skutečná pravda. Mohu ho milovat navždy. Ale jaké to bylo předtím? Připadalo mi, jako bych stál v temné chodbě bez světel, narážel do ostatních. Šlapal jim na nohy a říkal: promiňte, i když si dávám pozor, abych nikomu nešlápl na nohu, nakonec do někoho vrazím a omluvím se. To se může stát i v posluchárně, když vypadne proud, ale přesně takový byl můj život předtím. Vždycky jsem se snažil konat dobro ve světě a snažil jsem se žít čistě, ale vždycky mě trápil hřích. Jednoho dne jsem však uvěřil a opřel se o Boha. Kde od toho dne nacházím štěstí? Není to jako v básni, kde se říká: štěstí je na druhé straně hory. Jak se píše v Bibli. Nebude možné říci: je tu, anebo je tam. Boží království už je přece mezi vámi. Štěstí je ve vás. Zkušenost znovuzrození ducha je podobná rozdílu, který cítíte, když si obléknete kabát
a pak si ho v chladném počasí sundáte. Je to podobné, jako když z ducha sejmete těžké břemeno a obléknete si novou zkušenost. Pokud jste hrdí na to, že jste věřící, zeptejte se sami sebe, zda ve svém životě vždy chválíte Boha. Místo toho, abyste zpívali chvalospěvy jen při bohoslužbách nebo při podobných shromážděních, jak to mnozí lidé dělají, zeptejte se sami sebe, zda tyto chvalospěvy ve svém životě máte. Bylo by dobré se takto prozkoumat. Vraťme se k 6. verši, list Efeským, 2. kapitola, 6. verš. Spolu s ním nás vzkřísil a posadil na nebesích v Kristu Ježíši. Náš duch je skrytý, patří Bohu. Musíme si uvědomit, že ze všeho, čím se na tomto světě můžeme chlubit, je to největší. Lidé tohoto světa by se cítili tak prázdní, kdyby museli žít bez vlasti. Tedy kdyby neměli vlast. Židé v dějinách ztratili svou vlast a pak se 2000 let potulovali po světě. Když se zamyslíme nad jejich dějinami, můžeme s nimi skutečně soucítit. Moje země byla napadena sousední zemí a byla pod její nadvládou 36 let. Smutek ze ztráty země. Ti lidé by byli tak osamělí. Nezáleží však na tom, do které země na světě patříte. Zda je to země šťastná a prosperující, nebo země ubohá. Pokud v tomto fyzickém těle vím, že patřím do nebeského království, bude to jako v písni. Jemu vděčím za svůj život a dech a za všechny radosti, které mám. Žijeme v tomto ubohém těle s požehnanou nadějí, že jednoho dne přejdeme do onoho království. Tuto naději máme. Když však člověk žije svůj život, aniž by s jistotou věděl, že jeho duch je skryt v této naději, nemá odpověď na otázku, pro co na tomto světě žije. Slova v 6. verši nejsou obyčejnými slovy. Spolu s ním nás vzkřísil a posadil na nebesích v Kristu Ježíši. Tato slova byla zaslíbena duchu a byla požehnáním daným duchu. Takto těmto slovům rozuměli. Pro křesťany, kteří mají definitivní svědectví, se tato slova stala skutečností. Pokud mají definitivní svědectví, pak se jim tato slova stala vlastní. Když se člověka, který se narodil na tento svět a žije svůj život, zeptáte, čí dítě jsi, může vám jasně říci, mými rodiči jsou ten a ta. Žil jsem svůj dosavadní život takovým a takovým způsobem. Když se člověk obleče do boží lásky, když se obleče do boží milosti, může vám to stejně tak jasně říci. Každému takovému člověku, každému jednotlivému křesťanovi jsou tato slova vlastní. Komu nejsou, ten zaslouží politování. Dále následuje 7. verš. Aby svou laskavostí k nám v Kristu Ježíši projevil v budoucích dobách nepřekonatelné bohatství své milosti. Přestože tato slova, která říkají v budoucím věku, může ukázat nesrovnatelné bohatství své milosti, vyjádřené jeho laskavostí k nám v Kristu Ježíši, byla napsána v době Pavlově. Neobdrželi jsme tuto milost také my, jestliže jsme byli zapsáni v nebi a byli jsme skryti do Boha? Uplynulo 2000 let a tato slova se v nás naplnila. Čteme-li svědectví lidí víry, svatých, kteří nás předešli, zjistíme, že jejich texty vyjadřují totéž. Budou tam přátelé, které jsem miloval před dávnými věky. Radost jako řeka kolem mě poteče. Znáte tuto píseň? O, to bude pro mě sláva. Sláva pro mě, sláva pro mě. Až z jeho milosti pohlédnu do jeho tváře. To bude sláva pro mě.
Co máme skvělého, kromě věcí sloužících k chvále Boha? Máme vůbec něco? Ne, nemáme nic. Všechny tyto chvalospěvy říkají, že on promění naše ubohá těla tak, že budou jako jeho slavné tělo. Jednoho dne promění naše ubohá těla do podoby, jakou má jeho slavné tělo. Bible říká, že v den, kdy se toto zaslíbení naplní, budeme přeneseni na neuvěřitelně požehnané místo. Stane se to přesně tak, jak říká Bible. Další 8. a 9. verš si přečtěme společně. Touto milostí jste skrze víru spaseni. Není to z vás, je to Boží dar. Není to ze skutků, aby se nikdo nechlubil. Jsou lidé, kteří tato slova přečtou a když se jich někdo zeptá, byl jsi spasen, ostře odpovědí, jak můžeš vědět, jestli jsi spasen nebo ne? Je to proto, že jsou pod vlivem jiných věcí než těchto slov. To znamená, že jsou stále vedeni jinou mocí. V textu se říká, touto milostí jste skrze víru spaseni. V co věříte? Založme si toto místo a přejdeme k 10. kapitole listu Římanům, dalšímu listu, který napsal Pavel. Pokud jste si našli 10. kapitolu listu Římanům, přečtěme si společně 8., 9. a 10. verš. Co tedy říká? Slovo je ti velmi blízko, je ve tvých ústech a ve tvém srdci. Totiž to slovo víry, které kážeme. Dále, vyznáš-li svými ústy, že Ježíš je Pán a uvěříš-li v srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen. Víra v srdci vede ke spravedlnosti, vyznání ústy pak vede ke spáse. Víra je v srdci člověka, je ve vašich ústech a ve vašem srdci. Je-li tomu tak, přečtěme si tato slova a zamysleme se nad Ježíšovým křížem. Proč byl kříž nezbytný? Pán Ježíš prolil svou drahocennou krev na kříže. Jeho krev očistila mou duši. Zachránila mě před mým hříchem. Proč prolil svou krev na kříži a zemřel? Můžeme se zamyslet nad slovy jistého věřícího, který nás předešel. Jmenoval se Spurgeon. Byl to slavný baptistický kazatel z Anglie. Tento muž začal kázat, když mu bylo 17 let. Když mu bylo asi 16 let, šel jednou v neděli do kostela, který navštěvoval, ale napadlo tolik sněhu, že se do něj nemohl dostat. Zastavil se tedy v kostele, který byl nedaleko. Vešel dovnitř a pomyslel si, že jeho vlastní kostel je mnohem větší. Tento kostel byl malý. Podíval se na muže, který stál na kazatelně a kázal a který byl podle Spurgeona oblečen do otrhaných šatů, někdo, kdo vypadal jako švec nebo krejčí. Tento muž přečetl verši ze Starého zákona. Obraťte se ke mně, podívejte se na mě. Přečetl tento verš a řekl, podívejte se na mě, podívejte se na mě. Já jsem Ježíš, Syn Boží, prolévám za vás svou krev. Měl jsem na hlavě trnovou korunu. Obě mé ruce jsou probodeny hřeby, mé nohy jsou probodeny hřeby. Zde je rána od kopí v mém boku. Jak pokračoval ve výkladu, mladík ho pozorně sledoval a pomyslel si, jeho kázání odpovídá úrovni krejčího. Nemá co jiného říct. Jediné, co má, je ten kříž. Poslouchal dál a toto si myslel. Ale jak tak poslouchal? Řečník říkal, podívej se na mě, obrať se ke mně. A pak řekl, mladý muži, proč se díváš na mě? Říkám ti, aby se díval na Ježíše. Když Spurgeon tato slova uslyšel, zachvěl se. Objevil to, že Ježíš zemřel za jeho hříchy. Uvědomil si to. V jediném okamžiku se změnil.
Tento velký kazatel žil celý svůj život před Bohem. V dobách, kdy neexistovaly mikrofony, zasvětil všechny dny svého života hlásání evangelia. Přemýšlejme o Ježíši. Když se nad tím znovu zamyslíme, náš předek Adam spáchal hřích a my jsme tento hřích svou krví zdědili. Stejně jako jsme zdědili jména po svých rodičích, zdědili jsme hřích po svém praotci Adamovi. Bůh řekl, že v den, kdy Adam sní ovoce, jistě zemře. Kolik dní trvalo, než Adam zhřešil? Trvalo to 10 dní, než Adam zhřešil? Nebo to trvalo 20 dní? Trvalo to 2 dny? Hříšníkem se stal za jediný den. V Bibli je verš, který říká: Druhého dne Jan uviděl Ježíše, jak přichází k němu a řekl: Hle, beránek Boží, který snímá hřích světa. Beránek, který nesl hříchy celého světa. Tento beránek, který na sebe vzal odpovědnost za hříchy celého světa, byl ukřižován na kříži a prolil svou krev. Ve Starém zákoně je verš, který se k tomu vztahuje. Hřích této země odstraním v jediném dni. Na otázku, kolik dní trvalo, než Adam zhřešil, odpovíme, že to trvalo 1 den. Za jediný den se stal hříšníkem a přenesl to na celé lidstvo. Když Ježíš odpouštěl hříchy této země, kolik dní byl přibit na kříž a odpouštěl nám hříchy? V onen jediný den, kdy Ježíš řekl: Je dokonáno, na pahorku kavalérie vzal na sebe všechny hříchy hříšníků, kteří se na této zemi narodí, včetně generací, které přijdou a odejdou, i všech hříšníků před ním. Všechny je na sebe vzal a zemřel, když prolil svou krev na kříži. Na vzdáleném kopci stál starý neotesaný kříž, symbol utrpení a hanby. Ten starý neotesaný kříž. Když Ježíš nesl naše hříchy, řekl: Je dokonáno. Co bylo dokonáno? Sejmul hříchy všech hříšníků, prolil krev, která tyto hříchy smyla, a dokončil celé dílo vykoupení. Byla přinesena dokonalá Boží oběť. Proto se říká, slovo je ve tvých ústech a ve tvém srdci, totiž to slovo víry, které kážeme, vyznáš-li svými ústy, že Ježíš je Pán, a uvěříš-li v srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen. Toto spasení je popsáno ve 2. kapitole listu Efeským, ve 2. kapitole, verších 8 a 9. Touto milostí jste skrze víru spaseni. Není to z vás, je to Boží dar. Není to ze skutků, aby se nikdo nechlubil. Nikdo se nemůže chlubit, každý je spasen pouze milostí. Najděte si list Efeským 1. kapitolu, 6. verš. Přečteme si společně list Efeským 1. kapitolu, verše 6 a 7. Chvála jemu za tuto slavnou milost, kterou nás obdařil ve svém milovaném. V něm se nám skrze jeho krev dostalo vykoupení, totiž odpuštění hříchů podle bohatství jeho milosti. Za tato slova je třeba být opravdu vděčný. Pokud existují lidé, kteří za tato slova nejsou vděční, budou souzeni jen za tento hřích a ne za žádný jiný. Nepřijdou do pekla za žádný jiný hřích. Půjdou do pekla kvůli pití, nepůjdou do pekla za to, že se dopustili špatných činů. Hřích nevděčnosti navzdory všemu, co pro nás Pán udělal, hřích neznalosti jeho milosti je nevýslovně děsivý. Podívejme se ještě jednou na 2. kapitolu, verše 8 a 9. Přečtěme si je společně. Touto milostí jste skrze víru spaseni. Není to z vás, je to Boží dar. Není to ze skutků, aby se nikdo nechlubil. Každý, kdo sám sebe vylučuje, když se v tomto verši říká ty,
je v skutku nešťastníkem. Již dříve jsme viděli, že Bůh oslovil Adama ty. Ty v jednotném čísle, když řekl, neboť v den, kdyby se z něj jedl. Jsme my jako jednotlivci zahrnuti do těchto slov, nebo nejsme? Co myslíte? Ano, mluvím o nás jednotlivcích. Když je vaše duše zklamaná, jsem to já, kdo je zklamaný. Není to my, kdo je zklamaný. Když se zde mluví o členech církve v Efezu jako o vy, proč bychom do toho vy nemohli být zahrnuti i my? Je dobré zahrnout sem i sebe a říci, Pane, skrze tuto milost jsem byl spasen vírou. To není z mé vlastní vůle. To znamená, že se nestalo díky nějakému mému dobrému skutku. Je to Boží dar. Není to ze skutku. Nejčistší skutky, které mohu udělat. Také nejsvětlejší myšlenky a pocity mi nemohou znovu vytvořit mou duši. Je to možné pouze skrze víru v dílo, které Ježíš vykonal. Není to ze skutků, aby se nikdo nechlubil. Před Boha nemůžeme předstoupit se svými skutky. Před Bohem nemůžeme svými skutky obstát. Veškeré dobré dílo Pána bylo vykonáno proto, aby smyl naše hříchy. Bylo to jeho dílo, jeho láska. Utrpení jeho smrti a krev tohoto beránka se postarali o naše hříchy. Když byl izraelský lid v Egyptě, faraon ho až dokonce odmítal propustit. Přestože ho postihovala jedna pohroma za druhou. Přestože pohromy neustávaly, faraon byl až do konce neoblomný a nechtěl Izraelce propustit. Jednoho dne Bůh řekl Mojžíšovi, že postihne všechny prvorozené v Egyptě a poučil Židy, Izraelity, co mají udělat. Měli zabít beránka, sníst ho v domě a krví beránka potřít veřeje a nadpraží domů. Když pak anděl smrti obcházel zemi, přešel kolem domů potřených krví. Prvorozený v té domácnosti nezemřel. U Egypťanů, kteří krví veřeje a nadpraží nepotřeli, však zemřeli všichni prvorození. Počínaje faraonovým prvorozeným synem. Všichni prvorození zemřeli bez ohledu na to, zda byli něčí manželé nebo zda byli něčí jediní synové. Tak byli Izraelité osvobozeni a vyšli z Egypta. Dnes zpíváme následující píseň. Když vidím krev, přejdu mimo tebe. Jeho krev je mi v mém srdci svědkem. A tvůj vítaný hlas, který mě volá, Pane, k tobě, k očištění ve tvé drahocenné krvi. Krev beránka byla stopou krve Ježíše, který na sebe vzal Boží hněv místo nás. Za to bychom měli být opravdu vděční. Kdyby Ježíš tuto krev neprolil, jakými lidmi bychom se stali? Žili bychom na tomto světě bez naděje a pak bychom nevyhnutelně přišli do pekla. Následuje list Efeským, 2. kapitola, 10. verš. Přečtěme si ho společně. Jsme přece jeho dílo. Bůh nás v Kristu Ježíši stvořil k dobrým skutkům, které předem připravil, abychom se jim věnovali. Zde se píše, jsme přece jeho dílo. To znamená, že my, kteří jsme poznali lásku Ježíše Krista, uvědomili si jeho milost a byli pokropeni jeho krví, jsme údy Pánova těla. Stali jsme se církví a údy této církve a tvoříme tělo, jehož hlavou je Ježíš. To trvá již 2000 let. Každý, ať je ze staré katolické církve jako Augustin nebo Tomáš Akvinský, a jdeme-li ještě dál do minulosti, ať už to byl Pavel nebo Petr, ať už patřil mezi mnohé z některých denominací presbyteriánské církve, metodistické církve, weslejánské církve nebo baptistické církve. I když se od sebe liší vzhledem, tak pokud rozhodně uvěřil, je člověkem, který byl pokropen Ježíšovou krví.
Každý z nich tedy patří k těm, kteří tvoří nevěstu, jež je v božích očích dokonalá, a tito lidé dále tvoří Kristovo tělo. V době, kdy v Anglii začínalo hnutí evangelizace soustředěné kolem Oxfordské univerzity, dostala metodistická církev své jméno, protože lidé v ní dbali na dodržování dochvilnosti a pravidel. V té době, kdy evangelizační hnutí dosahovalo rozmachu, byl v jeho středu John Wesley. Tento muž jménem John Wesley byl Angličan, který se jako misionář vydal až do Ameriky. Cestou tam ho na lodi potkala katastrofa. Zuřila bouře a zdálo se, že se loď převrhne. A tento člověk, který cestoval jako misionář, který se považoval za božího vyslance, se bál a byl plný úzkosti. Byl bez sebe strachy, že se utopí. Ale na té lodi bylo velké množství Moravanů, kteří opouštěli Rakousko-Uhersko, aby získali náboženskou svobodu. Byli na lodi s ním a Wesley se jich vyptával, protože mu něco připadalo velmi, velmi podivné. Tato skupina Moravanů byla na palubě lodi a nezdálo se, že by to byli nějací pozoruhodní lidé. Byl tam jeden duchovní, který vypadal jako sedlák. Ten kázal a vedl je při zpěvu. Četli Bibli, modlili se a děkovali. Navzdory bouři četli Bibli. Ale misionář Wesley byl tak vyděšený a nešťastný, že když později dorazili do Ameriky a vystoupili z lodi, zeptal se toho duchovního, mají všichni ti lidé stejnou víru? Duchovní odpověděl, že většina z nich má stejnou víru a zeptal se, Johne Wesley, nemáš tu zkušenost? Neměl jsi zkušenost, že tě ovládl Duch Svatý Boží? Odpověděl, ano. Ale později si do svého deníku zapsal, že tehdy lhal. Vrátil se domů, protože selhal ve své misijní práci. Selhal ve svém srdci. Vrátil se do Anglie a jednoho večera se vydal na setkání majitelů knihkupectví na Aldersgate Street, kde po zavření obchodu studoval Bibli. Jeden člověk vstal a přečetl Lutherovu předmluvu k listu Římanům. Tehdy, v určitém okamžiku, v určitém měsíci, v určitý den, v určitou hodinu a minutu, pocítil John Wesley teplo ve svém srdci. Řekl, že tehdy objevil Boží lásku. Osobou, která tohoto muže velmi ovlivnila, nebyl nikdo jiný, než jeho mladší bratr Charles Wesley, který celý svůj život prožil ve chválení Boha. Kéž by 1000 jazyků zpívalo ke chvále mého velkého vykupitele, o slávě mého Boha a krále, triumfech jeho milosti. Kdyby měl 1000 jazyků, použil by je všechny, aby zpíval k Boží chvále. Tento muž Wesley, jenž byl ovlivněn lidmi, kteří zpívali k Boží chvále, to pochopil. Toto hnutí se dobře rozběhlo a začalo v Anglii získávat na síle. Když se říká, že jsme Boží dílo, znamená to, že údy těla, kterému vládne Duch Svatý, těla jehož hlavou je už 2000 let Ježíš, se všechny sejdou v den, kdy přijde Ježíš. Přijde v den, kdy se spící věřící vrátí a my budeme proměněni naráz v okamžiku. Žijeme pro tento den. Bible proto říká, jsme přece jeho dílo. Bůh nás v Kristu Ježíši stvořil k dobrým skutkům, které předem připravil, abychom se jim věnovali. Byli jsme stvořeni ke konání dobrých skutků. V Bibli se píše, zdarma jste dostali, zdarma dejte. Pán zachránil naše duše a tak žijeme v tomto světě, abychom tuto lásku šířili.
Pán, který nás požádal, abychom proto žili pod vedením Ducha Svatého, říká, že nás povolal proto, abychom takto žili. Modleme se. Drahý Pane, když jsme žili podle těla uprostřed tohoto světa, byli jsme unavenými hříšníky, jejichž duše byly ubohé. Byli jsme potomky Adama, ale díky drahocenné krvi, kterou si prolil, díky tvé lásce a tvé milosti, jsme získali výsadu stát se božími dětmi. Oblékli jsme se do tvé lásky. Opravdu ti děkujeme, že jsi nám dovolil být tvým lidem, který tě může chválit, i když náš život může být krátký. Pane, víme, že jsi nám všem požehnal a modlíme se, aby nikdo nezůstal pozadu. Dovol nám, abychom zbytek života prožili z tvé milosti. Víme, že nás Duch Svatý vede, abychom si uvědomili a žili s vědomím, že jsi každému z nás požehnal. Zbytek našeho času a myšlenek svěřujeme do tvých rukou a modlíme se ve jménu Ježíše. Amen.